ty knihy. To prodáš a bude na uniformy. Ne, knihy samozřejmě přijdou do školní knihovny. Eliško, pochop, můj život se radikálně zmenšil. Takže jestli se mám do té garzonky vejít já, tak knihy musí ven. Ale tuhle jedinou si samozřejmě nechám. Tu od tebe. Lord Byron. Jsem vržen v moře, v pěnu zmítanou, jen dál, kam mě vlny rvou a bouře odvanou. No dobrý, no. Ale čistě rozumově. Chápeš, že to je šílenství? Víš, já jsem si položil otázku, co mi ještě v životě zbylo a na čem mi ještě záleží. A zjistil jsem, že jediný, na čem mi ještě opravdu záleží, je ukryto v téhle škole. No, tak... U Lorda Byrna taky nevěděli, jestli ho mají šoupnout rovnou do blázince, nebo jestli ho mají obdivovat jako romantického hrdinu. No a k čemu se přikláníš ty? Já mám slabost pro romantické hrdiny. Tak v tom případě... Mačkal, já... Se nezlobí. Já pomalu půjdu. Tak jo.